Dobrý večer, já poprosím, kdo je u dveří, aby je zavřel, aby jsme se cítili intimnějiš, protože je vás tady hodně. Takhle nabité okno jsem možná ještě neviděl, možná to ani včera nebylo. Včera tady byli učitelé a nebylo jich tolik jako vy, což se pozná podle toho, že se tady fakt nedá nikde zaparkovat. A nebo teda učitelé vlastně nemají moc auta, že jo? Tak možná je to tím, ale možná máte i tu zkušenost, že jste museli to dobíhat na poslední chvíli, protože jste zaparkovali někde hodně daleko. A to je dobře. Takhle plný stánek kulturní, to je radost úplně pro celé město snad. Je to tedy po druhé, včera byla předpremiéra pro pedagogy. A včera byl také svátek zvěstování Panny Marie, což je 9 měsíců před porodem, 9 měsíců je to právě do Vánoc a v tomto krásném předvánočním čase jsme si pro vás připravili dárek. Dárek v podobě toho představení, které je připraveno za oponou, kde je také připraveno 8 dam, 8 žen z našeho souboru navenek a cítí se hodně, hodně nervózně. Prý se budou cítit tím nervózněji, čím delší bude můj projev. Takže se těšte, že z tady chvilku budu mluvit. Co to my máme rádi divadelní mezi sebou se tak pošťuchovat. A cítí se nervózně i z toho důvodu, že na nich je velká taková jako tíha z odpovědnosti, protože 8 žen tady v Kadani není poprvé. Tato detektivní komedie, jestli se tak dá nazvat, nebo hra s detektivní zápletkou, která není úplně vážná, tak už tady jednou před 42 lety, už jim, jestli to dobře počítám, v roce 1972 byla. A tehdy to režíroval pan František Bílek, který sedí tady ve čtvrté řadě. A určitě je sám. Zvědám, jestli jako divadelnictvo neudělá ostudu, protože divadelníci jsou jedna velká rodina a to znamená, že prostě i ty potomci můžou udělat postudu těm, co to prostě zkoušeli před námi. A jsou tady i členové tehdejšího souboru Kanenského Slovan, nevím je, nerozeznám, ale určitě tady někde jsou. A to je určitě důvod k nervozitě, to uznáte, že jo? A, takže, co bych ještě tak řekl. Aniž to někteří z vás tušíte, protože tolik tady před týdnem nebylo lidí a před 14 dny a před 21 dny, jste součástí také divadelního festivalu, respektive součástí diváků tohoto festivalu, neboli přehlídky ochotnických divadel, která tady v Kadani je, bývala už právě tehdy před těmi 20 a více lety pod názvem Kadaňský divadelní květem. My jsme to zkusili obnovit v květnu, ale protože lidi moc nechodili v květnu, spíš ty zahrádky a prostě venek už, ne na venek, ale venek, kde láká lidi, tak jsme to změnili na březen. Udělali jsme KDB, což měl jako KDB, takže jsme to změnili na Kadibřez. Takže jste součástí Kadibřezu. My to protáhneme na Kadidu, tedy, jo? Protože je jeden bonus, který všichni, kdo je tady s permanentkou, dneska přihlašte se. To jsou lidi, kteří poctivě chodí na divadlo, jo? Tak se příště polepšete i vy, co jste ruce nezvedli. Ti si koupili permanentku a chodí každý ten týden na to divadlo a určitě se jim to líbilo. Kývou, aniž, jo. Tak dnes se jim to snad bude také líbit a máme pro vás bonus, vy permanentkáři, a máme bonus i pro vás ostatní, pokud byste chtěli, akorát si budete muset zaplatit 50 Kč jako dnes. A to za 14 dní. My jsme původně ohlašovali Bobce k večeři, měl být příští týden. Kdybyste ho nějak mermo mocí chtěli vidět, já večeří mám beránku takové středu, tak můžeme se vidět, ale tu divadelní hru pozveme na někdy jindy, oni teď nemůžou. A tak inzerovaná hra, kdo si pamatuje někde z původních programů, nebude. Bude jiná hra o týden později, to znamená, a teď mě pomožte, středa 9. 9. nově zařazená do programu, jmenuje se Pan Polštář a přijede s ní divadlo Nowhere,
No, Uber jako nikde, takže oni nemají nikde sídlo, jsou to totiž všechno studenti konzervatoře herecké a v posledním ročníku mají takovou to hru nastudovanou a chtějí nám ukázat, jak teda zase hrajou ti, co se připravují na dráhu herců, potom na nějaké to AMU, teda TAMU, FAMU a tak. Tak se přijďte určitě podívat, jak mladí hrajou zajímavé hry. Tak to je bonus. Už mluvím dostatečně dlouho, ne? Já se tam zeptám možná asi. A já už fakt nebudu zdržovat. Dnes je pro vás připraveno 8 žen, tak se tahle také jmenuje. Není to jenom těch 8 žen vzadu. Je to, já bych rád řekl, že je to první hra, kterou jsem ještě vlastně ani neviděl, jakožto takový otec zakladatel tohohle souboru. Ale není to tak, už jsem jich neviděl víc. A to je dobře. Když divadlo je tak rozrostlé, že prostě už to bují a už je těch divadelních her tolik, že ani to nějaké nevidíte a já dneska prostě jdu na premiéru, dokonce včera jsem to tady uvedl a šel jsem pryč, abych to neviděl, abych si užil opravdovou premiéru, tak to nemůžu říct teda, takže to neříkám a řeknu spíše, to mě asi zvou, řeknu spíše, že slavíme 10 let od vzniku divadla na venek a doufám, že to bude oslava i touto hrou a kdybyste chtěli ještě slavit s námi, tak budeme mít veřejné oslavy 26. dubna, na které jste zváni a možná bude takhle plno, ale budou tady stoly, budete se tady moc dát i drinčíček, tak uvidíme, kolik se vás sem vejde. Budu muset podražit asi, aby jste se o to upravovali. Jsem moc rád, že jste přišli, užijte si hru, užijte si večer a budeme rádi, když se vám to bude líbit, šiřte to dál, když ne, řekněte to potom nám, aby jsme věděli, co máme změnit. A herečka popřiju po druhé ve dvou dnech. Zlobte vás, holky. Všichni si mysleli, že je to jen další z těch všedních předvánočních dní, ve kterých nevíte pořádně, co dělat. Všechno je totiž připraveno. Dům uklizený, maso na vánoční tabuli nakoupené, dárky už vám služebné zabalili a dokonce na nich udělali i úvednou mašličku. Všude je klid. Jen kolem páteře máte takový zvláštní pocit, že už brzy se něco velkého stane. Že se snad konečně ve vašem domě o Vánocích opravdu všichni začnou mít rádi. Letos se opravdu stalo něco, co nám všem změnilo život. Tyhle Vánoce jsem totiž zemřel. Až na ten cíl. Paní, mám budit pána?
On zatím ještě ne, děkuji. Já ho zbudím. Jen holek, miláčku, ať se trošku prospí, ano? Potřebujete ještě něco? Zatím ne, děkuji. Odkud pochází? Luisa? Asi z venkova. Ale kdo je ochoten zakopat se s námi v té naší díře? Ten je pro nás jako stvořený, víš? Tetičko Augustino, jak se pořád máš? Jak se pořád mám? Mám tady karty, co pak to nevíš? Taky karty, je to. Jako by to nebylo úplně jedno. A vůbec, ty už jsi zpátky. Vyhodili tě ze školy, co? Ale ne, jenom jsem chtěla být na svátky s vámi doma. Prospěch mám náhodou. Dobrý. A tvá matka mi ukázala vysvědčení. Bůh ví, co jsi tam sfalšovala. Augustino, proč to říkáš? To tebe není pěkné? Nesmím se zeptat neteře, jestli nedělám lupárny. Ale smíš, však jsem ti odpověděla. Všechno je v pořádku. Alespoň někdo je spokojený, že? Narážíš na mě. Ale ne, drahoušku, moje dcera je šťastná. Nic víc neříká. Co? Nic víc? Děvčata, nezačínejte zase. No, Augustino, ty nepřeháněj. Nemáme si nač stěžovat. Ano, Gáby nás přijela velmi milé. Je sice pravda, že tady nejsme doma, ale jsme tu jen díky ní. Ha, tak to tedy ne. Díky Marcelovi tu jsme. Díky tvému otci, který má úctu. Churavé dámě v letech a to nad ním ženám. Díky Marcelovi tu jsme a ne díky ní. Díky oběma. Tetičko Augustino, nebuď tak zahořklá. Víš přece, že tě máme všichni rádi, tak nás netrap. A rodina má přece držet pohromadě. Vaše káva! Prosím, briošky, a já zase dostanu suchý topinky, co? Nesou briošky pro všechny, slečno Augustino. Na počet přijedu Suzan. Tak si vezmi, jestli máš na ně chůl. No, to si teda vezmu, a já se v pokoji, protože úplně nejradším sama. Augustina je uličnice, ale měli bychom jí ty drobné vrtochy tolerovat. Vidíš, ty tomu říkáš drobné vrtochy. Kde je to? Já Katrin! Moje malá Katrin! Děvčata, pozor na moje nohy! Holka je rozjívená už od rána. Tak co máš pro mě dárek? To si píš. Anglickou čokoládu. Děkuju. Sluší ti to, ale zdá se mi, nebo si kapánek přibrala? Že mi ta čokoláda. A kde je vlastně táta? Ještě nestal. Cože? No to je ale povaleč. Katrin, měla by si k svému otci mít víc úcty. Ale já ctím svého otce. Ten je svým způsobem. No dokonce ho zbožňuji, i když je občas trochu mimo. Ale co, je to jediný muž s tím domě přeplněném Grácim? A tady nám přichází ta největší, naše krasavice. Přestaň, zlobím se na tebe. A proč? Pro paní baronko. Tak jsi měla rozsvíceno. Světlo prosvítalo ke mně a já se vůbec nemohla spát. Zase si četla ty nechutné knížky, co? Nechutné knížky. Detektivky, špionážní romány. No, to jsi malá. No tak jděte přece dovnitř, Luizo, ne? No divím se, že v tomhle kraválu vůbec může spát. Bože, to je kašika! Kde ti tohle naučili? Madam! Madam! Co se stalo? No co je s vámi? Bože, to je strašné! Pane mrtvý, zadechná za pořitý nůž! Co si to vymýšlíte, ale hloupá, legrace? Pane mrtvý, všude kolem je krev! Pane! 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 Zabavnutý nůž, a v tobě je tolik krve, a tolik krve jsem nikdy nevěděl.
slepenky? Co mohl chtít vyřezávat slepenky? Zavolejte policii. Haló? Haló? Nefunguje to. Ukáž? Někdo přestřihl drát. Ale kdo? No někdo. Ale co budeme dělat, když se komisaři nemůžeme dovolat? Neboj, on přijede. Já pro něho zajedu. No, Luisa, myslím, že... Kaba. Madame, psi. Co psi? V noci neštěkali. No a? Jsou zuřivý, štěkali by, kdyby... Co? Kdyby někdo cizí vstoupil do domu? Přesně. Ale pokud nepřišel nikdo cizí, tak... Všechno, co vy! Bez důkazů nemůžeš nikoho osočovat, teto!
ale jiný než zlatíčko. Vždyť se na to podívej. Šeredná, chudá. Co já? Krásná, bohatá. Klasický případ žárlivosti na úspěšnějšího sourozence, že? Taková krásná jablíčka! Taková je moje tchyně a ty její věčné stezky. Akcie tohle, akcie tamto, já ubohá vdova. Řeknu vám, někdy nebylo jednoduché s těmi ženskými vyjít. Někdy bylo obtížné jen s nimi být v jedné místnosti. Proto jsem potřeboval něco na uklidnění. Něco, na co by se dalo koukat hezky. Něco mladého a pěkného. Váš kabát, madám. Poslyšte, Luizo, od kdy sloužíte v tomhle domě? Proč se ptáte? Luizo je tu od října. Mám vynikající doporučení, můžete si to ověřit. To není třeba. Poslyšte, víte jistě, že psi neštěkali? Ano, dneska jsem špatně spala. A pán taky asi nebyl ve své kůži, protože kolem půlnoci, když viděl světlo v kuchyni, zazvonil a objednal si u mě bylinkový čaj. Bylinkový čaj? To je zvláštní, nikdy bylinky nepil. Nebo bolela hlava, nebo mu bylo špatně od žaludku, ale kolem půlnoci si u mě objednal hřmánkový čaj. Hřmánkový. A zůstala jste u něj dlouho? Ne, hned jsem odešla. Nech mě na pokoji! Kámy! Vás se ztratila spojka celou pizzu! Lech na uvědění! Ty jsi na to zase skočila, pojď. Můžu už odejít začnout? Ne. Když jste odešla, byla Chanel v domě? Ne. Právě odešla, bydlí teď v loveckém domě na zahradě. Po práci si může dělat, co chce, má právo. A karty nikomu neublíží. Říkáte karty? Sečny to nevěděli. To jsem to ale věděli. Jistě, že jsme to věděli. A s kým teď hrává? Já nedonáším. Nikomu to nepovíme. Nikdo se to nedostane. Se sečnou Pierre. Sestrou vašeho otce. A to se podívejme. Odkud pak to víš? Babička mi to řekla, když měla v hlavě. Vždycky má po ruce nějakou tu lahvinku. Takže se dala na pití. A jaká je naše teta Pieret? Striptérka, řeknou dámy. Talentovaná umělkyně, jako by paní Šana. Ale já do ní vidím, používá zadnici. Luzo! Slečna Augustína ve svém pokoji, že ano. Odnesli to tam. Ale, Chanel, kolik jsi včera večer odešla? Mohla být na kolem půlnoci. Aha. A měla jsi návštěvu? Já návštěvu? Možná tak 30 lety. Víš to jistě, Chanel? Tak to by stačilo, mladá dámo. Nahoře v prádelníku máš vyžehlené kaloty, tak se běž převléknout. Od božího rána tady běhá županu. Už běžím. No, hybaj! Ale zdá se mi, že nám něco tajíš. Holka nevychovaná. Susa, tvá sestra nemá vychování. Ta není jako ty. Susa! Ano, babičko.
babičko. Musím se ti s něčím svěřit. Jsi totiž jediná, komu tady ještě vůbec můžu věřit. Tak pojď, babičko. Marcel neměl peníze na obchody. Cože? Chtěla jsem mu nějaké ty peníze věnovat za to bydlení tady a tak. Ty akcie, které jsem měla pod tvé dědečku. Ale on to odmítl. Řekl mi, nech si je, před bankrotem by mě stejně nezachránil. Tak jsem si je nechala, ale ne na dlouho. Jak to? Někdo mi je totiž ukradl. Chtěl to být někdo. Kdo mi dal drogy do vína. To ví, Stanička Forského přepleče říza, že nebolesti. Musel to být někdo, kdo znal mou tajnou skříž. Pod polštářem. A to víš? To přece vědí všichni, babičku. Všichni. Všichni. Zlodějí! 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 Co zase bláz? Zlodějí! Prachy! Ano. Řekla mi, že jí někdo před dvěma dny ukradl akcie. No, tak to teda pěkně něca. Mami, ty jsi ty akcie prodala, abys mi nemusela dávat můj podíl, co? Vrať mi je, slyšíš? Vrať mi je! Stáň! Nic říkám! Že mě okradli! A jak je to možné, mami, když skoro nevycházíš z pokoje? Ha, takže nevycházíš z pokoje? Slyším jí tady chodit každou noc. Brzaj mi totiž parkety. Pak ty nikdy nesmíš? Nikdy! Poslouchá a všechno slyší. A kdyby tady nebyly děti, řekla bych vám, co pocit. Uboha, Augustinko. Tak já už vím. Ty jsi ukradla vám ty akcie, víš, abys ty peníze mohla prohlížit Bůh ví s kým? Ale... Vrať mi je, slyšíš, vrať mi je! Ty mrcho. Thank you.
omlouvám se. Nikdy bych si nedovolila vstoupit do bratrova domů bez pozvání, ale měla jsem zvláštní zvláštní. Zřejmě krutý ser. Ozval se pouze. Přijeď tady. Váš bratr byl zavražen. Nic víc. Volala jsem k vám. Máte poruchu, brouku. No ale pekař byl tak moc hodný. A odvezl mě až sem. To koukáte, co? Co na mě tak koukáte? No tak řekněte něco. Byl to, že? Nebo co? Odpovězte slovy. Dámy a pánové, představuji vám svou milující sestřičku. Její obavy o můj život jsou tak dojemné. A ten starostlivý výraz. Je to proto, že ztratila posledního člena svojí rodiny? Krev svojí krve. A nebo se strachuje jen o těch pár tisíc, které ze mě přeci jen občas vymámila? Budu jí chybět já, nebo moje peníze? Proč je jeho pokoj zamčený? Jak víte, že je to jeho pokoj? Marceli, to jsem já, pije! Nekřičte! Marcel je mrtvý. Mrtvý? Zaražený! Mám zády v týku z kanovu. Ne, to není pravda. Víte, vaše přítomnost nás ale nutí k jedné otázce. Prosím vás, nechte mě chvíli. Kdo vám volal? Já nevím. Muž? Ne. No to ženský hlas. Proč bych si to asi tak vymýšlela, ha? No já nevím. Asi abyste měla záminku přijít sem přijít, že? Vlastně vrátit se, evidentně už jste tu někdy byla. Nikdy. Aha, jak to, že jsi nechytali, no? Co? Já nevím nic o psech. Řekněte mi raději, proč je jeho pokoj zamčený. To je jednoduché, aby nikdo nemohl na nic sahat. Dejte mi ten klíč, protože já chci mrtvého Marcela vidět. Chcete smazat stopy, které jste tam zanechala? Říkám vám, dejte mi ten klíč, nebo vám vyrazím dveře. Prosím! Ten klíč je tamhle na stolu. Ten klíč tam teda nepasuje. To není možné. To není ten klíč. Tak teď už je to jasné. Teď já asi protírám. Teď už není o čem pochybovat. Co to říkáš, Augustino? Já mám slové nervy. Ale vždyť kterákoliv z nás jí mohla vyměnit za jiný. I pije. No tak, to je ale opravdu směšné, že? Ten telefonát, ten mě mezi vás měl přivést. To je teď už každému jasné. Že dámy, můj bratr je mrtvý, pro mě každá z vás podezřela. Z princu. Já jsem chudáka Marcela v Číně. A tohle je má druhá dcera Augustína. Augustíno, tak vy jste Augustín. Moc mě těší. Víte, že jsme obě dvě členky stejného 14. klubu? Jsi členkou 14. klubu? Protože ty nerada členky! Opravdu! Ale pan knihovník, velmi opovídaný pán, mi říkal, že si půjčujete nejméně 5 románů týdně a to je milostné román. Prostě asi knihovník plete! Řekněte, co to bylo za román, který jste si půjčila minulý týden? No, to jsem si půjčovala. Já bych bylo za milé! Ne, ne, byli to milenci na gondole. Milenci na čem? Na gondole. Já jsem toto
štětla hned po vás. Taková náhoda, viď? A mezi stránkami knížky jste si něco Augustínu brouku zapomněla. A máte smůlu. Já si všechno schovávám. Takový starý, dobrý zvyk. Se železnou pravidelností mi několikrát týdně pod dveřmi přistávalo psaníčko. Nejčastěji na růžovém dopisním papíře, navoněném nějakou lacinou vůní, ze které se mi mírně zvedal žaludek. Ubohoučká, ošklivá Augustína. Nechtěl jsem se jí nemotorným, zamilovaným dopisům smát, ale nikdy to jinak nešlo. Drahý Marceli, nezlob se na mě za tu scénu, kterou jsem matce před tebou stropila kvůli těm cenným papírům. Musel jsem se domáhat svého podílu, aby náhodou nezačala tušit, jaké city k tobě chovám. Kdyby záleželo na mě, tak bych ti je dala. Věz, že jsem schopna čehokoliv, abych tě zbavila problémů, ale přestaň se mi z gáby vysmívat. Zastrčím těchto pár řádek pod dveře. Vroucně tě líbá. Popis? Augustína! Augustína, co to? Jeleš, on mě vůbec nepřitáhl. Vlastně, prostě jsem ho nenáviděla hluba. Tady chlap měl ženské všude. Nikdy po té akci nedala to tak, aby je pro věře směli kavy. Podívejte se na jeho sestru. Stejný úsměv. Povedy národinka. Tohle mi zaplatíte. Ale to má být výhruška. Ale! Tak byste měla motiv k vraždě. A teď tohle. V roku není to na jednoho trochu moc? Co to plácá? Nezabila jsem ho, ani jsem se nehnula z pokoje. Bravo, teto Pierre. Maličkost. To se vám povedlo? O, děkuji. Až na to, že i já mám k vám pár otázek. Poslouchám, Brouk. Vy jste nám řekla, že jste tady nikdy nebyla. Ano. Jenomže lžete. Ostatně mám důkaz. Já? Já nic neřekla, přísahám, Pierret. Už ale co to znamená? Víš, mami, oni se spolu znají. A často se spolu stýkají. Obě dvě totiž velmi rádi hrají karty. No Chanel, tak tohle mi vysvětlete. Ano, madam, je to tak. Slečna Pierret ke mně občas jezdí a tráví u mě noc. Ha? No dobrá. Jednou jsem bratra navštívit byla. No, musela jsem mu něco říct. A Chanel mu to vyřídit nemohla? Určitě ne. Chtěla po něm peníze, že? Peníze jsem po něm tedy nikdy. A vždycky nám je dával. Jsem pochopitelně cítil, že jsem v nouzi. A jednou, dvakrát, třikrát, čtyři. Mi vypomohlo, že? To je neuvěřitelné. Ale mami na to měl táta právo. O to tady teď nejde. No, tak ona sem chodila do mého domu z mého muže. Tahle to moje peníze. A já to budu. Dámo, ty peníze patřily mě. A Brouku, vás ta láska k penězům úplně zasletil. Takže Chanel, kolik hodin jsi včera odešla? Mohlo být tak kolem půlnoci. Pán si ještě poručil čaj a já jsem asi za 5 minut odešla. Ještě jsem něco poklidila v kuchyni. To Luisa chtěla čaj udělat a samomu ho odnést. Luisa! Luizo! Na slovíčko. Posaďte se. Proč pak jste chtěla ten čaj odnést manželovi sama? On to tak vždycky chtěl, to je normální. Já to tak rád. Začínám vám vidět to chrét, slečno. Raději budu obviněna z neřevky než vraždy, madam. Ale vždyť si nemusíte vybírat. Ne, děvka a vražetkyni, to sedí hezky dohromady. To jsou nepodložené domněnky. Pět? Zbývá se zeptat, kde jste byla včera v noci vy? Já? Já jsem byla na návštěvě, která se týkala pouze mne. S tímhle tady to nemám co dělat. Vy chcete tedy říct, že jste mého muže včera neviděla? Samozřejmě. Pokud nebude dokázán opak, tak poslední, kdo ho viděl naživu,
byla. Ah! Ah! Tak vy jste nám tedy lhala. Co jste dělala u mého muže? No tak, měla jsem splín, znáte to. Přišla jsem si popovídat. A proč byl váš rozhovor tak hlučný? Hádali jste se. Ale ne, smáli jsme se. Luisa, vy jste byla u toho rozhovoru? O ne, já jsem musela odnést podnos. A co jste dělala vy, když musela Luisa odnést podnos? No, pár minut jsme si ještě povídali a pak jsem taky odešla. To mohu potvrdit, viděla jsem slečnu pět, jak jde kolem kuchyně. A vy nám chcete říct, že k vám nic neprohodila? A proč mě necháte na pokoji? Žádala mě, abych o ní nikomu neříkala a dala mi 1000 franků. 1000 franků? Lituju toho. Děvko. Co se tak šklebíte? O vás je přeci známo, že spíte s každým. No, vy to asi musíte vidět, když máme stejné páry. Ale papa! Chcete mě očernit, ale já řeknu, proč jste mi dala ty peníze. Já vás totiž slyšela. Řekla jste Marcelovi, když mi nedáš ty peníze, zabiju tě. No, ale ne. Řekla jsem, zabiju se. Ale kde pak, sluch mám dobrý, řekla jste, zabiju tě. Wow, Luizo. Vaše slova nemají žádnou váhu, že ne? Jste bohá služka. Jsou bohá, Pierre, a vaše mají se jenom dětka. No, dětka je lepší. A kuškás, jdeme to dál nejde. Mám toho pokrytu, pro policii stopnu si auto. Myslím, že je nadevší pochybnost, že vrah je mezi námi. Musí to být některá z vás se. Milá inspektorko Suzan, na někoho jste zapomněl. Na koho? Na sebe. Na mě? Ale tvoje sestra tu v noci nebyla, já jsem jí přece ráno vyzvedávala na nádraží. Omyl, drahá Márti. Ona tady byla. Já jsem ji viděla. Viděla jsem, kde jdeš. Byly 4 hodiny ráno. Ale já jsem tátu nezabila, přísahám. Ale tak to nám vysvětli, Suzan, to trošku mění situaci. Šla jsem na vlak o den dřív. V noci jsem přišla k tátovi a potřebovala jsem mu něco říct. A táta byl hrozně hodný a slíbil, že mi pomůže. Chudák to. Pak mi poradil, aby se vrátila na nádraží, aby to vypadalo, že jsem právě přijel. No a co jsi mu teda řekla? Já budu mít dítě. Nesmíš moc číst, nesmíš
nesmíš skákat po nábytku! Nesmíš! Mě už to sakra nebaví! A vůbec, co si tam dovoluješ radit mi potom? Co se ti stalo? Ale Katrin, já to si to myslím dobře. Abys nedělala stejné chyby. Chráním tě. Ty mě chráníš, už se o mě nestaré! Katrin! Mami, co pak ještě nějaké další překvapení? Budu to tvoje částka. Ne, všechno jsem ti řekla. Tak to budeš mít dítě. Vždyť jsi sama ještě dítě. Ale no ta... Netrapte jí. Měla byste mít spíš pokopit, ne? Nechte si ty své rady, ano? A, tak rady. Já vám nechci radit. Možná, snad něco připomenou. Jestli si dobře vzpomínám, když si vás můj bratr bral, neměla jste taky trošku bříško? Změť! Dobrá trika, co? Že jste Marcela našla. Gabi, tvůj Katrin je nevychovaný fracek. Už mě to opravdu rozčiluje. Já to nehodlám poslouchat. Augustinko! Augustinko, uklidni se! Já se mám uklidnit, já jsem úplně klidný. Augustinko, no to pojď se uklidni. Pojď! Augustinko! No! Já neříkám nic jiného než fakta. No je to jako detektivce. Jedna z nás lže a ta je vražedkyní. Tak co myslíte? Která z nás to je? Nevíte. Protože lžeme všechny. Ale každá z jiného důvodu. Abychom tedy vražedkyní odhalili, musí odteď mluvit každá z nás na prostou pravdu. Takže milá toto Augustínko, co pak si dělala v noci u tátova pokoje? Já... Augustíno! Augustíno! Jako bych ti to pořád neřítala, aby se taky nerozčilovala. Má nemocné srdce. Lojza! Obklad! Suzaní léky! Má je zásuce nočního stonku. Lojzo, ještě nemáte připravený obklad? Já obklady nedávám, já jsem služebná, ne zdravotnice. Jediná umíte připravit obklad. Nesmíte odmítnout. Za to byste mohla jít do vězení. Lojzo! Má funkce výhradně spojená s péčí o domácnost, o prádlo a s přípravou jídla. Odmítnutí pomoci člověku v ohrožení života se trestá odnětím svobody, Lojzo. Jděte připravit ten obklad. Jděte, prosím. Prosím? No vidíte, jak jdete. To mi tak hezky prosíte, tak vypomíte žádní svého paní a budu pro ten... Co to dělá? Vražda je velmi trapná záležitost. Rozrušuje služebnictvo a najednou nikdo neví, co má dělat. Babi, v její pokoji jsem nic nenašla. Pořád všechno se vysťuje. Už jdu. Ty to je úplně mimo. Co? Ne. Neboj, ona si zase probere. Jak už ty chci. To nebude trvat dlouho. V jejím pokoji jsem nic nenašla. Všechny její léky zmizely. Někdo ji chce zabít. Úplně zabít. Co s ní budeme dělat? Zkusí trošku poplácat po tváří, třeba ho pomůže. No, to je strašné. Za chvíli se mi zastavilo srdce. Nohošku, jak se cítíš? No příšerně se cítím, umírám. No, neboj se, neumřeš. Ty to uděláš dvakrát denně a vždycky to přežiješ. Já teďka doopravdy umírám, ty svoje léky. Proč nikdo nic neudělá? Ale my bychom rádi pro oku. Ale představ si, tvoje léky zmizely. Zmizely? Moje léky zmizely, jo? Já tady umírám. A vy mě to necháte chcípnout jako nějakýho psa? Můj Marcel, on jediný tady byl čistý a poctivý člověk. To vaše zloba ho zabila. No dámy, Milenci na gondole, kapitola
8. To je strašné! Proč někdo nic neudělá? Malý, nešla jsem ty léky. Tak Lojko, občané! Lojko, občané! Pojďte se, ty pak nevíte, že potřebuju své léky? Co je to? Pod mojí, no to není možné, někdo se mě snaží zkompromitovat, že? Nepochybně, a musí to být zapřísáhlý nepřítel. Tak, to bych věděla, no. Víte, Marcel myslel i na vás ve své závěti. Odkázal nám každé 2 miliony. Ne, Marcel, že udělal takové gesto. No jen se nedělejte. Věděla jste, že měl jít za notářem a když jste si byla jistá dědictví, tak... Ne, moje verze je trochu jiná. Marcel mě do nové závěti možná napsat chtěl. Ale byste mu to zatrhla, co? Abyste urvala všechno pro sebe. Vůbec byla ta nová závěť napsaná, protože pokud ano, dobrá, podezření na mě v rušinku padá. Ale pokud ne, podezření padá pouze na vás, Brouku. To vám můžu říct. Závěť se psaná nebyla. Ošklivá gavy! Tam mi to včera řekl, když jsem u něj byla. Říkal, jsem rád, že jsi přišla. Zítra jdu za notářem, budu na tebe myslet. Aha. Takže tím chceš říct, že tebe z toho máme vynechat, protože ty v závěti uvedená nejseš, zatímco já v závěti uvedená jsem a proto jsem podezřela. Nestydíš se takhle mluvit s matkou? Neopiněl! Ještě potom! Co jsi provedla? Vej se na mě, když s tebou mluvím! Proč jsi tak krutá? Zažila jsi stát to samé? Dnešní den je přišel. Ne, pokračujte. Je to úžasné. Mami, viděla jsem, že máš pod postelí zbalené kufry. Zdáš se na výlet? Co je ti potom? Mami, je táta můj skutečný otec? Nemám teď chuť se o tom bavit. Proč ne? Mám právo to vědět, byla jsi těhotná, že jsi zabrala. Ale vždyť je to jedno. Je to minulost a Marcel tě nakonec vychoval jako vlastní. Teď máme, a co si o tom myslíte? Takové jednání, takové se přece služky vůbec nechovají. No tak, co si o tom myslíte? No proč jí odmítá dát ten obklad? Takové jednání není normální. A holka je mi čím dál tím víc podezřela. Je nechte Luizu na pokoji. Neměla důvod pána zabít. Služebné! Dávno nejsou, co bývali. A vůbec, Chanel, vy říkáte, že jste odešla kolem půlnoci, že? Ale já, když jsem přišla dolů pro svou vlnu na pletení, tak jsem dole u dveří zahlédla vaše boty. A bylo kolem jedné. Kolem jedné? Tak nějak jsem se vrátila. A proč si nám to neřekla? Nevěděla jsem, co se tu bude dít. Myslela jsem si, že vraha najdeme hned. No a proč jsi teda vrátila, Chanel? Hledala jsem Pierret. Pierret. V jednu ráno. Říkala jsem přece, že začna Pierret ke mně občas jezdí a tráví u mě noc. Tak když jsem ji v noci nenašla, dostala jsem strach. Proč strach, prosím vás? To nemůžu říct. Je, Chanel, domluvili jsme se snad, že budeme všechny mluvit pravdu. Tak dobrá. Já miluju Pierret a chtěla jsem ji chránit. Miluju Pierret? No tak ona je zvrácená. Mám se líbí, že? Máte důvod se na mě stěžovat, není to trestné. Musíte se jít léčit, jste nemocná. My vás vezmeme do nemocnice, tam máme injekci. Bojím se, aby nás se nic to není. Hadvida, svobodné matky a zvrácené ženy, jak si rozumějí. Že? Aby ty mlč, nech si ty svoje projevy
neprovinila. Tak neprovinila. Chanel, já jsem vám tak důvěřovala. Vy jste měla i čest vychovat moje vlastní dcery. Že? Kdybyste je vychovala vy, nic by z nich nebylo. Nezahejte na ně, nebo zavolám policii. Prosím, já nemám to skrývat. A, dámy, chtěli jste pravdu? Chtěli, máte ji. Mám pro vás ještě jednu šokující informaci. Co pak si ještě vymyslíte? Náš Marcel a Luisa se spolu znají už 7 let. Slyšela jste dobře, Brouku? 7 let po garsonkách, tajné víkendy a pak se u vás uvolnilo místo? Letos to bylo? A kdo se nepřihlásil? Luisa, Jujky. Starejte se o sebe, jo? Taky nejste svatá. Luisa, je to pravda? Ano. Bylo nám spolu. Tomu nerozumím. Jste taková... ordinérna. Myslíte si, že jsem obyčejná? Zřejmě ho už výjimečné ženy unavovaly. A kolik pak vám platil? Vy jste si vždycky všechno spojovala s penězi, madam. Marcel se mnou zažil věci, které s vámi nikdy nezažil. Zákoutí, která jste vyšší, odmítala prostoupat. K mé obscénosti! Fuj! Nejste snad ráda, že jsem vyhověla Marcelovo přání a zbavila vás tak vašich manželských povinností. No co to slyším? Ubohý Marcel, to moc pěkné nebylo. Já vím. Ty bys si ho chtěla utěšit, vy, drahou. Já už vím. No, už jsem na to přišla. Rozzuřilo tě, když jsi zjistila, že Marcel spí s Luisou a pomstila se svou, co? Co si to vymýšlíš? Takhle mě obvinovat a před mými vlastními dcerami? No, tak ty se taky povedli. Katrin, tady líná a zkašená. Zblblá z těch svých románů. A Suzan? Suzan 15 čeká dítě a to všechny vyslychala, ale to stělo, že měla spravedlnost. Co? Je mi 20. Tak no. Ty mlč, prosím tě, vůbec se není čas divit. Jsou celé po tobě. Co to Augustinko? Když tak mi zdáš, děvte, proč nějaké nemáš, Augustinko? Protože jsem vychovaná. A přemýšlela jsi někdy o tom, že je to možná to? Že ti žádný muž nikdy nechtěl? Teta Augustína je pana? No samozřejmě. My se na to podívej. Oj, já jsem tak chtěl, viď? Pápi, chceš pan už konečně trápit svou sestru, před chvílí málem zemře. Mami, nech si ty své přednášky, ano? Kdyby jsi viděla ty své alkoholové oči. Měla jsem vás obě nechat na venkově, byl by klid. No to mluví se svou matkou! Zatímco tvůj muž... Jež tam nahoře, muž ty má nahoře. Byl zavražděn, pápi! Stejně jako ten tvůj. Jako táta. Co ti chceš říct? Maminko, já celou dobu vím, že si tátu tenkrát potrávila. Tohle odmítáme poslouchat. To není vůbec jaké. Madam! Už jsem to pochopila. Co jste pochopila? Všechno. Leda. Skoro všechno. Chybí mi jen poslední důkaz. Hlavně tady všechny zůstaňte. Já si půjdu něco prověřit ven na terasu. A za pár minut vám všechno povím o pánově smrti. Věříte tomu, co řekla? No tak nejspíš o tom něco ví. Řekli jsme se, že někdo nesmí odejít a vy jste ji nechali. Je to lest, chce nám utéct! Že by to byla Chanel a teď se pokouší uniknout. Už se vrací, schováme se a budeme jí pozorovat, pojďte. Je to tak! Věděla jsem to! Tak halo! Kde jste kdo? Oh!
Tak vyprávějte, co jste zjistila? No, víš, kdo je brát? To jste dělala na terase! Ale jak to nic neřekne? Tak ji vezměte do kuchyně, ano? No na lavici položte jí tam. Luizo, vyjdejte odklad, ano? A dejte jí napít kapánek džinu. Ale kapánek. A toho lednýho. Já si jenom trochu odpočinu. Už jsem z toho celá zbožená. Služba u pána asi vyčerpává, co? Vy to musíte vědět, když posloucháte za dveřmi. Tak se snad. Často jsem neposlouchala. A vůbec, Lůjzo, chci si vás na něco zeptat, už jdu. Ano, začnu Augustínko. Tak se. Vy se ptáte mě, služky, jak svedla Marcela? Drahá slečno Augustínko. Když se vám nějaký muž líbí a vy ho chcete svést, záleží na úplných maličkostech. Třeba na tom, jak mu nalezete kálu. I'm feeling mighty lonesome, haven't slept a wink. I walk the floor and watch the door, and in between I drink. Like nothing, love's a hand-me-down broom. I'll have another Sunday in this weekday room. I'm driving to the shadows. 1 o'clock to four, and Lord, how slow the homes go. Well, I do. Bola, Augustínko, taky jsi prosila zuby na tátu. Škoda, měl radši slušky. Ty máš mě, jsi stejná podpora jako tvoje matka. Doufám, že v tým věku už nebudu panat. Katry. No co, líbí se mi to, jak všechny posloucháte. A bojíte se, co řekne? Už mě neberete jako malou holku. A co vůbec? No co vůbec ta Chanel? Už něco řekla? Pořád nemluví, je to divné. Já myslím, že někoho kryje. Ať mluví nebo ne. Ale, Suzanne. Jaký to je vyspat se s klukem? Dělá ti to dobře? Ty nechceš odpovědět, stydíš se, co? Tak se nestyd. Jsi tím úplně posedlá, víš to? O, promiň, je mi to jasný. Jsi frigidní. A víš vůbec, co to znamená? To znamená, že jsi studená jako lednička, že nejsi schopná mít orgazm. Co jsi? To je... Já už nejsem žádná malá holka a už si na mě nemůžeš dovolit. A jestli jo, tak ti zase řeknu, že jsi frigidní. To je jedno. Stejně ani nejsi moje pravá sestra. Cože? Počkej!
co? Don't worry, be happy. Nevěřil bych, že mi ty dvě někdy udělají radost. Ale počkal jsem se. Řekněte, není tohle náhoda? No tak na to se s chutí podívám ještě jednou. Thank you.
Už vám to nehodlám dál sloužit. Co si to byste se zbláznila? Tohle má být čisté. To se musí lesknout, jak jsem ten had. Kde si myslíte, že jste? Kde jsem? Evidentně v nějakém hodně špatně udržovaném domě. Ale udržujete ho vy. Paní domů je divná, její slovo zdá se tady nemá tu správnou váhu. Víte, Lučo, ještě pořád jste moje zaměstnankyně, tak se potom trochu vidět, ano? Tak už ne. No dobře. No, trošku se na to tu rozpadá, že? Chanel nám vyměnila, Louisa tam hraje na madame. A kde je vůbec Pierrette? Já nevím, snad neutekla. V tom směru. Já jsem od začátku říkala, že je nebezpečná. Ani jednou neodpověděla na otázku. Ani jednou. Louisa, nalejte mi taky. Prosím. Víte, že Pierrette rychle utekla? Daleko nebude. Pochybuju, že by přelezla zeď. To má tady ještě věci? O, její kabelka je tamhle na... No to zde není pravda. Právě chtěla, že Chanel něco tuší. A taky chtěla střelbu umlčet nebo zastrašit. Co to bude?
čeho se smějete? No, myslím, že byste mi měla být vná, že jsem vás neprozradila. Co jste neprozradila? Máte milence, že ano? To je váš velký objev, že mám milence? Víte mi, kdo ho tady nemá? No tady ho skoro každý má, ale že i vy? No o vás to víte, kde ví. Počkejte, vy si myslíte, že kvůli tomu jsem zabila Marcela? Ale ne, každá vraždila manžela kvůli milenci, pak by na světě nezbyl ani žádný manžel, ani milenec, že? No, to bylo přece hůřku. A nebylo by to nakonec dobře? Co pak vám se muži chovali hezky, nikdy vám neublížili? Nikdy vás nezradili? Zradili. Ale zrada vlastního bratra, ta bolí nejvíc. Počkejte, ale to vás trošičku usvědčuje. Ale brouku, kdo by zabíjel dojnou krávu? To já ne. A pět. Vy věříte, že jsem nevinná? Samozřejmě. No, takže... Děkuji vám, jen za vaši diskrétnost, víte? Děkuji více. Ale tak ráda se stalo. Berte to třeba jako projev vděčnosti mezi ženami. Víte, musím vám něco říct. No? Já jsem chtěla od Marcela odejít. No, dnes v noci jsem ho opustila, on byl zabit tu noc, kdy jsem od něj odešla. Taková hloupá náhoda. Tak nechudáka Marcela. No neměl to s vámi. S námi. Jednoduché. No. Počkejte, ale teda potřebujete pomoc. Potřebujete nějaké peníze, něco. Ne, ne. Já už je nepotřebuji. Marcel mi je dál, samozřejmě. Jako vždycky. No ale už je nemám. Dala jsem je jedinému muži, kterého opravdu miluji. Kdo to je? Já ho dala. Ty peníze, ten obnos. Jsem dala svému synovi. Počkejte, vy máte zvíráte, co? Brouku, já mám syna. Byla jsem mladá. Hodně. Byla jsem sama, tenkrát, nemohla jsem si ho nechat, to prostě nešlo. Vyrůstal siročinci na předměstí Paříže a nic víc jsem o něm nevěděla, až do nedávna. Je to asi půl roku, co jsem ho poznala, ale už jako krásného, mladého chlapa. Víte, ale by tak podobný. Ale fajn. Ty peníze potřeboval na nějakou cestu. Do Mexika. Do Mexika. Jak se jmenuje váš syn? Jacques Varn. Tak můj Jacques je váš syn? Jacques můj Jacques. Je. Ten váš milenec. Můj žák je váš milenec. Dvěma osudové ženy a jejich osudová hádka. Ale řeknu vám, to byl pořádný tanec. Tak si to pojďme dát ty ještě jednou dámy. Co říkáte? Jak můj žák je ten, který je lepší.
Jak si? Ty myslíš, Bůhka? My si nic nemusíme myslet, my jsme to totiž viděli. A našli jste ten žebřík? Našli, ale nedá se to přelézt, jde moc vysoko. Dobře, Augustino, dojde pro babičku, tak. Babička je ve skříni, to je jistě tam, tak si co se děje? Kolálo se mi, že? Morse? Leží tam nahoře. Už ti má nahoře. Je zemřel. No. Jak tak koukám, tak policie tu ještě pořád není. Chanel, ty jsi vstala. Měla bys počívat. Nech mě. Já už dost téhle komedie. A pak byste pořád nepochopili, o co tady jde? To víš? Víš, Katrin? Víš? Řekni nám to všem. Večer jsem si zrovna sedl ke svému vyřezávání z lepenky. Bylo asi kolem 10, když někdo zaklepal na dveře. Drahý Marceli, vím, že jsi na mizině a tolik mě to trápí. Víš, měla jsem ti nějaké ty peníze dát za ty akcie, které jsem měla po svém neboštíkovi manželovi. Ale stalo se hrozně. Někdo mi je ukradl. Někdo mi dal drogy do vína. A taky známou tajnou skrýš. Co si teď s Augustinou počneme? Co teď s námi bude? Znáte to, o kom se mluvívá. Hned jak za sebou tchýně zavřela dveře, ozvalo se další zaťukání. Marceli, já už se na to opravdu nemůžu dívat. Já by tě podvádět nemůže. Máš toho ostudu po celém městě, Marceli. To já. Já bych si tě jinak vážila, víš, já bych byla schopná čokoliv. Opravdu čokoliv. Nebylo těžké odolat. Nebyla připomněl, že chtěla mi říct, že mě opouští kvůli tomu mladému hejskovi, který mě finančně zrujnoval. Že odchází s mým obchodním partnerem, Jacquesem Farnuem. Přišla jsem ti říct, že tě opouštím kvůli tomu mladému hejskovi, který tě finančně zrujnoval. Odcházím s tím obchodním partnerem. Jacquesem Farnuem. O půlnoci mě rozbolela hlava. Potřeboval jsem vidět něco mladého a pěkného. Váš čaj, pane, bolí vás hlava. Ani se nedivím, když je na takovém blázení. Marceli, čekám už tak dlouho. Slíbil jsi, že mě uděláš paní domu. Ale ráno mi to řekneš. Uděláš to, nebo ti udělám takovou ostudu, že na to na dosmrti nezapomeneš. Navštívit mě přišla i moje milující sestřička. Bratřičku, ty si teda žiješ krásně. Já ti povím, ten dům a ta zahrada. Máš manželku, děti, milenku. Ach, to se tak někdo má, vy? To já jsem nikdy neměla takové štěstí jako ty. A propos, to mi připomíná, potřebuji nějaké peníze. Dlužíš mi to, Marcel.
Prostě mi to dlužíš. 20 000 by mi mělo stačit. Musím přiznat, pak jsem byl překvapený i já. To když přišla Chanel. Pane, byla u vás Pierret? Řekněte, co po vás chtěla? Chtěla po vás Pierret peníze? Pro koho? Pro milence? Tak řekněte, pane, měla Pierret milence? A korunu všemu nasadila Suzan, moje nevinná dcerunka. Tati, já jsem těhotná. Já nevím, jak se to stalo. Musíš mi pomoct, tati, sama to nezvládnu. Prostě mi musíš pomoct, tati, prostě musíš. To už vážně nešlo vydržet. Pak před úsvitem přišel náš Benjamin. Katrin, to je hodná holka, pořád jen čte a nemije si ruce. Ale ona jediná po mně nic nechce. Jak je asi člověku dobře, když je mrtvý? Tak jsem se slitovala. Ale ne, já jsem tátu vážně nezabila. Tátu nezavraždil nikdo, on žije. Cože? Je celou dobu ve svém pokoji. A slyšel všechno, co jste tady řekli. To Katrin vymyslela celý plán. Zavolala Pierret, přestřihla šnůru od telefonu i kabel u motoru, schovala Augustýniny léky, ukradla revolver a schovala ho Pierret do kabelky. A samozřejmě vyměnila klíč od mého pokoje, abych od vás měl klid. Abych od vás měl konečně klid. Ale já bych ho stejně nikdy neměl. Že ne? Thank you.
Thank you.